Antoine de Saint-Exupéry nám připomíná, že tuhle planetu zeměkouli jsme nezvěděli po předcích. My máme půjčenou od svých dětí. Extrémní počasí. Vedro. Sucho. Požáry. Povodně. Přívalové deště. Co pro mě znamená klima? Strach, aby moje dvě krásné malé vnučky zažili aspoň takový svět, jaký jsme zažili my. I můj tatínek od základky mě i mému bratrovi vždycky říkal, jednou dojde voda, a my vždycky tati. Klimatická krize je, že vypouštíme do vzduchu strašně moc emisí. Uhelná party, kterou tady provozujeme už od dob průmyslové revoluce, se pomalu chýlí ke konci, takže je potřeba začít po sobě trochu uklízet. Ježiš, jak jsou v té období, jak jsem říká? Roční, jo. Klima. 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 Klima? Stávka se koná 20. září v 9 ráno na různých místech v republice. Co by se dalo dělat jinýho? Jít do práce? No, nebo třeba může si člověk jen tak vyhodit pár papírů z domácnosti do netříděného odpadu. Jako, mohla bych se líbat se svým klukem, ale půjdu stávkovat za klima. Ty lidi by měli daleko, ten průser je podle mě tak velký, že by měli apelovat na své rodiče, jak nejdou do práce.